Čau, vítám tě když tak u mýho prvního videa. Teď se zrovna maluju a řekla jsem si, že to natočím. Tak pojďme na to, ale už jsem si dala make-up, protože jsem nevěděla, že to budu natáčet, takže od Maybelline New York. To je skoro rozštěpaný. Ten Maybelline New York vůbec není dobrý. Hned zaschne. Tak. Druhý použiju jeden korektor od Essence a druhý od Alverde. První já mám strašně červené tvářičky, ale mně se ta moje barva nelíbí, takže tady dám jenom nateču to tváře. A až ten druhý od Alverde tam třeba trošku prošipnout. Já moc nemusím, protože koukejte, nevím, jestli tady vidět úplně, ale že je taky do oranžová, ale použiju ho. No a kdybyste si říkali, kam koukám, tady mám zrcadlo. Tak. Rozšťupu. Ještě mě napadlo, mě to spadne. Ještě nakašlu na to. Ještě nebudu dát. Napadlo mě, že když takhle budu si to rozštěpovat a nebudu mluvit, tak můžu mluvit něco vlastně o mně. Protože se nikdy nebudu koukat do kamery. Teď použiju novinku od Essence tvářenku. Úplně wow. Mimochodem, ta limitka, to je úplně boží teď. Akorát já už jsem si z toho něco chtěla koupit. Dobře, byl tam nějaký pudr, možná jeden. Pak nějaká jedna paletka a 1000 těch rozblendňovačů. 1000 těch na tvářenku. To jsem si pro mě chtěla zkusit koupit ten na tvářenku. Ale nekoupila, místo toho jsem si koupila něco lepšího do mé kolekce. To k tomu se pak dostaneme. Dáme tu značku Essence. Mám ji radši jak všechny jiný. Jsem rychle. Tak, tohle si sundám. Už se nebudu dát. Takže, jak jsi mohl už poznat z názvu, jsem Káťa Podtržítko H. Já nebudu říkat svoje to jméno. Prosím, začni mě sledovat na TikToku. Prosím. To se jmenuji Káťa Podtržítko, už ti to vědět, nebudu to tady říkat. Jestli to chceš vidět, jdi na můj TikTok. Prosím. Tak, já si půjdu, tady je trošku rozpadlý. Trošku víc než dost, ale to hodí. Přijde, že mi potom úplně půjdu, přestane vidět tvářenka, takže ještě trošku pak. Jednou si tam trošku a až potom úplně až na konci. Pak si dám obočí si můžu udělat, myslím. Můžu. Použiju tady ten od Essence. Tady ten, já nevím, jestli znáte, ale doporučuju to mega moc. Já ještě mám ze včera toho tolik. Ještě dlouho budu mít. Takže si to
Pokud už tohle v tom stavu jako já, jako radši by jsem si to namočila. A u mě už to vypadá, že to je lepidlo prostě. U mě to vypadá, že to je lepidlo. Jo, nechci to jako říkat, ale od té doby, co to použijete, brajte si všechny detaily, které tam nechcete mít. Tenhle vypadá dobře. Ne. To nejde. Tak, dobrý. A první mi to zůstalo vlastně. A pak bych to jako potřeboval úplně to nejvíc tady. To jsme fakt jako lepidlo. To nechcete. Ty vlasy. Nic. Pak půjdu na... Jak se jmenuje? Řasenku. Od Essence. Nevím, jak se jmenuje. Nebo já vím, jak se to... Nevím, nějaký... Nevím, nebudu to říkat, jo. Angličtina není dobrá. Zrovna to ne. Řeknu vám moje koníčky. Trošku soustředit. No, když tak můj koníček je florbal, gymnastika. Ale bohužel letos nechodím na gymnastiku, protože mám ve stejný den florbal a já ještě chodím na jeden kroužek a hned potom mám florbal, protože já si jdu z jedné schody a jsem tam, ale na tu gymnastiku bych musela dojíždět a nestihla bych to stejně, takže ne. Takže chodím radši na florbal, ale když mě to vyjde zase, tak klidně budu chodit na gymnastiku. Pardon, já jsem spíš řekla, že mě se ty oči mega líbí. No a pak použiju, pokud ji najdu, konturku. Já vím, že jsme tady moc nepovídali, ale teď vám ukážu jeden nejlepší hack. To už asi spousta z vás ví, že tady je kartáček. Teda sluhátko. Ale mě už ho mám rozbitý. Spoustu kolik lidí to dělá takhle. Jo? Já už to mám taky. Ale kam fakt spěcháte? Mám pro vás hack. Na té korty dovnitř zajdou a vy tam sedčíte tu konturku a jenom přejedete. Následovně si to uděláme. Když také nevím to dopravovat, nemusíte. Trošku dopravím, protože chci mít plést. Úplně blbé. Tak já nemám tu druhou stranu, jo. Ale někde se, i když nestíhám takhle. S tím patlem. A myslím si, že radši podletala a musím se jednotit. On to nebude moc dobře, ale počkejte se chvíli. Mně záleží, jak to chci použít. Vypadá tady ne.
chvíli dobré. Použiju od Essence tady ten les, který se mění podle pH. Už tomu říkám olejček a tušku taky od Essence měří, ale už nechci. To sumhé, nevím. A pak použiju úplně novinku od Essence. Lesk Juicy Bomb. Jak to můžete říct? No a tím to jako namokřím prst. Opravdu utři nedokonalosti do prsta. Tak. To ne. Dneska se to nelíbí. To jdu se 3 partičky, teda mě chvíli. Tak tam zpět mi to upusou, vezmu konturku, ale nebudu na ní tak moc tlačit. Tak, to už je lepší. Tak mám konturku a od Essence hnědou teda si takovýmhle odstínu a pak použiju ten Juicy Bomb. To je úplně boží. On je jako tuhej, ale kolem to trošku táhnu. Jako tuhej, on je tady zašpiněnej, nevadí. On je jako tuhej, ale na rtech mi přijde tuhej. Ale pak nádherně kapty. A to by bylo, no, ještě, já úplně miluju cute, tady nosík. Mám to nejde vidět. Ale ještě to roztípnu. Tak. To bylo cute make-up. Těchto těch make-upových videů bude dost, protože mě to baví, tak ahoj. A ještě ne, počkej. Už teď máš odběr a like, jestli ne, tak se bude zase těšit. Schválně, jen nedáš do 5 sekund odběr. 1, 5. Máš ho tam? Tak už můžu jít. Čau.